Ahoj Honzo. No ahoj Leni. Jak se máš? Ale jo, dobrý. Hodně práce. Co potřebuješ? Prosím tě, potřebujeme koupit byt. Už zase je další na cestě. Nepovídej. Už zase? Teda, vy se snažíte. Už se sem nevejdeme. Chceme tak 5-1 po rekonstrukci. Tati, kdy už půjdeme tu zmrzlinu? Slíbil jsme to. Potom půjdeme. Někde to bude pro rodinu, rozumíš mi? Asi jo. Ale prosím, já jsem to tady sepsal, jo? Neprůchozí pokoje, ale pěknou kuchyň, koupil na zvanou, ale i zvlášť sprcha, to víš, voda je dneska drahá, kroužky, příroda, vše v blízkosti bytu. Jo a dobrá dostupnost, to by se šiklo. Prosím tě, já hlavně, aby to bylo tak do 10 milionů, chápeš? Dobře. Věřím, že mi něco seženeš. Tak pa. Tak pa, pa. To bychom měli. Ale počkat. Teď já bych jí mohla nabídnout Masaryčku. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Ahoj Honzo. Tak já vás tady oba dva vítám. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Tak se pojďte podívat. We wanna chase the night.